Ahoj, tady Rajneesh, vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Rajneesh Pranapaty a právě teď v pořadu Siderický kompas, který netradičně publikuji později než obvykle, dokonce o dost déle než obvykle, nicméně stále pořád v listopadu. A tento Siderický kompas je na listopad a je pro všech 13 znamení siderického inekválního zvěrokruhu. V popisku videa najdete kalkulačku, kde si můžete spočítat, jaké znamení jste podle té siderické astrologie. No a pokud jste naladění jinak, tak se můžete podívat na video podle svého tradičního znamení. Ono se nic nestane. De facto, že? Prostě je to otázkou nějakých priorit. Tak, to by bylo pro úvod. No a já tady mám připravené karty, jak nahoře, tak dole. A budu si tady chvilinku míchat a než si jednu vytáhneme, která je společná pro nás, pro všechny, tak bych vás rád chtěl pozvat do dálkového procesu a online semináře, který jsem otevřel, jmenuje se Návrat srdce. A je možné do něj vstoupit do konce tohoto roku. Tak mrkněte do popisku videa, tam je nějaký odkaz a můžete si o něm počíst a třeba bude pro vás zrovna. No. Že by už? Ano. Tak já se na to nejdřív podívám. Porada. Takže máme tady poradu. Pojďme se na to podívat spolu. Princip nahoře. Závojnatka v krevním řečišti. Tam už je to chodí se u toho zastavit, protože i pro mě je to docela aktuální a já už prostě po minulém siderickém kompasu, bože můj, toto se mnou zatočilo, to nevím, co to se mnou dělá teď. Závojnatka v krevním řečišti představuje nemoc, která je skrytá našemu zraku. Je to něco, co je uvnitř našeho krevního řečiště, co tak docela nevidíme a dá se to objevit nějakým rozborem. To je konstatování. Jo? To znamená závojnatka v krevním řečišti. To ještě neznamená, že každý z vás bude nemocný. Ale je to princip nahoře. A to znamená, že pokud budeme nemocní, tak nás do toho ze zhora natlačili. Chtěli, abychom byli nemocní, protože v nemoci máme něco pochopit. Máme duchovně dozrát, máme něco odpustit, máme něco vyčistit. A to bych vám mohl vyprávět, co se dělo za uplynulý měsíc a co všechno se u mě dělo. Vzýval jsem konec konců i všechny svatý, takže to muselo být docela hustý. Je to podobné, jo? Závojnatka v krevním řečišti. Princip dole je hořekování. Hořekování. No, mně přijde, že často si necháte zaťatý zuby. Spíš, než abyste hořekovali. Že se to tak moc nenosí, nějaký hořekování. Každý vám řekne, na co si stěžuješ? Co budeš dělat, až ti bude 60? Co budeš dělat, až ti bude 100? Znáte to, jak vás všichni kolem moralizují, že si nemůžete dovolit ani pípnout, že vás bolí noha, se nestydíš takový mladý a děláš, jako by ti měla upadnout. Znáte to, já to úplně slyším, tyhle řeči. A zřejmě ten listopad k tomu bude úplně jako jak dělaný, aby tohle vám někdo řekl, anebo naopak, abyste to vy řekli někomu, tak se zastavte. A možná právě zejména ti, kteří mají nakročeno k tomu někoho moralizovat, si říkají o to, aby z hůry na ně seslali nějakou nemoc. Nějakou skrytou. A teď mi ještě říká, že Bůh ví, co si všichni v tom krevním řečišti neseme. Že jo? A tamhle jsme byli na výletě v Indii, tamhle jsme se napili z Gangy, tamhle jsme byli v Tajsku, tam nás džobnul komár, tamhle jsme byli v Africe, tam do nás vlastně nějaký parazit a teď přijedeme domů, půl roku nic a co?
najednou ta únavička, ospalost, bolesti, tady, tam, z čeho seš unavený, vždyť nic nedělal, co bych měla říkat já, když chodím celý den do fabriky. Vidíte tu logiku? Jo, takhle nějak to cirka asi je. A ta závojnatka je něco, co je nám skryté, schované, a je to tam možná už i dlouho a možná se právě teď něco aktivovalo a možná mělo. A teď se vrátím k tomu hořekování. To hořekování představuje skutečně jako je to vzývání všech svatých, jako jak mi je strašně zle a špatně a jak mě všechno bolí a jak nemůžu. A je to prolévání slz, když jsem nemocnej, když mám vysoký horečky, když mě bolí celé tělo, když mě bolí tak v krku, že nemůžu ani polknout. Když doplňte si všichni sami ty svoje zkušenosti, které už s nemocima máte, a kdy tam u vás došlo k tomu hořekování. Se vám tam vrátily i vzpomínky na něco a ty momenty, kdy jste se dotkli takové té jako své vlastní smrtelnosti v té nemoci, jo, kdy vám bylo tak zle, že už jste si mysleli, že to nedáte, tak kde se vám i odčistilo něco, odblokovalo, otevřel se prostor pro lásku. To všechno teď spadá pod to hořekování. No, tady ty, co si říkají o to dostat tu závojnatku, skrz to, že moralizují, ty, co hořekují, tak tam mi chodí, možná by to chtělo zaujmout k sobě láskyplnější přístup a dovolit si taky občas jako být člověk. Jo. A pod tímhle s tím mi chodí i moralizování doktorů, že doktor si dovolil být nemocný. Chodí mi i duchovní si dovolil být nemocný. Tak to teda tomu nerozumím. Tak je duchovní, jako tak snad zná duchovní příčiny svých nemocí a on si klidně onemocní. Jo. Takže v tomto duchu se nese tato karta. Tak, protlačit se do přízně je syntéza. No a to mi říká, že to, co tam vstupuje do toho těla, nebo co se tam najednou objevuje, ozývá, a už je jedno z jakého tady důvodu, to už jsme si teď probrali, mě nutí k tomu protlačit se do přízně a teď někoho, lékaře, někoho, kdo dělá něco, co by mohlo pomoct, a protlačit se do přízně říká, je to potřeba udělat. To není s tím žádná diskuze tady, jako měl by se protlačit do přízně. Protlačit se do přízně tady skutečně jako znamená, aby si mě ten druhý vůbec všimnul. No. A aby to nebylo jako jednostranný, tak vidím a slyším doktora. To se divíte. Už to máte za sebou pomalu ten život. Se nemůžete divit, že vás bolí tohle, tamto. Protlačit se do přízně v obráceném slova smyslu mi teď evokuje všechny lékaře skorumpované zdravotními pojišťovnami. No to má určitý postupy, jako to pojišťovna neproplatí tohle. A protlačit se do přízně pak může být vaše přání najít si jiného lékaře, který není skorumpovaný a zatlačený úplně tou tmou těch zdravotních pojišťoven do kouta, který dokáže ještě této energii vzdorovat tím, že jasně září. Že září jako nějaké světlo, nějakou esenci, nějakou podstatu. Úplně tady se mi vybavuje scéna a já vám nevím, z kterého dílu to je, Pána prstenů. Pamatujete takovýho toho krále, jestli to byl král Rohanů, nevím, takový ten s těma šedýma očima, jak ho ta tma zahltila, jak musel přijít ten Gandalf a vyhnat tu tmu. Já už si přesně nepamatuju, jak to bylo, ale možná si vzpomenete. To je podobný. Ten král představuje ty lékaře, kteří jsou úplně zmatený, energeticky zmatený, úplně slepí tím tlakem těch pojišťoven, těch požadavků, toho systému,
No a vy teď se máte protlačit do přízně někomu, kdo je možná mladší. A vyloží mi to tady chodí i s věkem. Jo, kdo je mladší. Neznamená to, že by věk rozhodoval o tom, jak moc nebo málo jsme skorumpovatelní. To ne, ale cítím, že stáří je náchylnější k tomu nechat se utlačit. Protlačit se do přízně mě vede k někomu, kdo dokonce mě nebude moralizovat. Tyjo, to je zázrak, že jsem našel lékaře, který mě nemoralizuje. Který nic neusuzuje z toho, co mám za nemoc. Že bych měl něco ve svém životě změnit. Který mě neumlaď. Co se divíte, když kouříte? Co se divíte, když jste tlustá? Co se divíte? To je to moralizování těch lékařů, kteří už nevědí, kudy jako kam, jako místo, aby vzali v potaz jako celou vaši existenci. No. Co když jste obézní, protože nemáte na to žít podle nějakých jako standardů, který by vám zajistili přirozené snížení váhy. Nevím. Porada je výsledek. Dokonce ten lékař se s někým poradí. Poradí se a chodí mi říct, že se s vámi i dohodne. Dokáže se s vámi dohodnout. Je otevřený tomu, co říkáte. Nepojede si čistě svoji linii. Nepojede si čistě svoji prozápadní medicínu. Nepojede si čistě svoje... Třeba mu nebude vůbec vadit, když mu řeknete. No ale já teď cítím, že mám jít jako... ne cestou antibiotik, ale cestou čínské medicíny. OK, tak se dohodnete, půjdete takhle 2 měsíce a pak si dojdete na testy a on zjistí, aha, tak to zabralo, tak to jsem rád, že jsme ty antibiotika nemuseli takhle protlačit. Já teď trošku hovořím z vlastní zkušenosti, ale všechno to je pod touto kartou. Jo? Porada. A hovořím o lékařích. Kdo z nás nikdy nebyl nemocný, kdo z nás nikdy nenavštívil lékaře a kdo z nás nikdy nenavštívil léčitele. Ono tohleto může být stejně tak dobře přenositelné na léčitele. Jo, že vlastně i léčitel může žít v zajetí nějakého dogmatu, v útlaku nějakého vědění, nějaké zkušenosti. Takže to není čistě jako proti jako lékařům nebo proti pojišťovně. Ne, to je jako jenom princip, který se duplikuje v realitách, ve kterých žijeme, v dimenzích, ve kterých žijeme, v bublinách, ve kterých žijeme, jak to ještě jinak pomenovat. Žlutá. A ta barva mi říká, dotýká se to třetí čakry. Tedy my potřebujeme získat sílu, abychom se vyrovnali s tím, co nás zdravotně potkalo. Závojnatka v krevním řečišti, a znovu se k ní vracím, mi teď ještě říká, že v těch jednotlivých výkladech se můžeme spolu podívat na to, co je prostě a jednoduše skryté a co vás ovlivňuje, ať už v jakémkoliv směru. Ty karty pak berte jako takovou poradu o své situaci. Neberte to jako věštbu, co bude. Tak jo. Tak jdem na to. Milí bíci, já vás srdečně zdravím. Tak, já už si tady domíchám karty, už je mám trošku předmíchaný. A mrkneme se na to. Ze spoda, dobře, ze spoda. Když mě teda k tomu vedete, tak já to tak udělám. Jojo,
je mi s váma do zpěvu. Asi si máte taky trošku víc zaspívat. Ne zaspívat, máte si asi, že tohle to nebyl zpěv, tohle to bylo jako, že dáváte svému životu melodii. Něco říkáte, vlastně z toho děláte zpěvohru, z toho svého života. A tak já si myju tady to nádobí a umyju si ještě hrneček. Rozumíte mi, jak to myslím? Jo, že tam u těch bíků je cítit tahle energie. Že zhudebňuju svůj svět. To mi pomáhá jako plynout, být jako bez očekávání, bez stresu, uvolňuju se tím zároveň. To může být dobrý pro herce, že jo? Pokud tady kouká nějaký muzikálový herec, tak kor, to může být dobrá energie pro něj. No, porada. No, vy tady máte teda jako docela silnou kartu na tu poradu, protože to už to tady vypadá, že tady chcípete. A jednak tady máte soud, který vypadá, že se stále chcete vyhrabat z toho hrobu, ale ono to nejde. Úplně mi to, já jsem se tu leptal maminky, jak se říkalo tomu, co bylo u babičky a u dědy na dvoře. A vzpomínal jsem na dětství, jak jsme jako děti skákali do takového vybetonovaného bunkru, ve kterém na dně byl písek a tam byly zapíchané mrkve a takové tyhle ty věci. Jo. A vždycky jako to přišlo strašně vysoký, jakože jsme se odtamtud nemohli pak ani pomalu dostat a přišoupávalo se to betonovýma blokama pak, že to bylo něco jako taková zakrytá studna de facto. No a maminka mě pak překvapila, když mi o tom teď vyprávěla, že se to jmenuje Krecht a že to bylo hluboký jenom 50 cm. Tak mi to přijde podobný. Jakože i snad ta 20, možná to je hluboký jenom 20 cm ten hrob, ale stejně z něj nemůžete vylíst. Jakože vás to v tom hrobu drží a drží a drží a ten hrob se naplňuje jedem, že tam furt ty hadice tam točej. Zároveň jako tam jsou nějaký duše, něco se tam čistí. A zároveň tady máme tu 10 mečů, která jako říká, no nemysli si, že vylezeš s tímhle zpátky jako do reality. Takže vlastně to, o co tady jde, je, že vás nechtějí jakoby vylíst, nechat vylíst z toho hrobu s něčím, s čím jste do něj vlezli. Vlastně jakože ten hrob zamezuje tomu, abyste s tím vylezli. Je to vyčerpávající, nesmírně vyčerpávající. Je to velký útlak, jako trošku mi to připomíná, já jsem teď dával lidi do procesu, jo, a na oltáři a úplně jsem cítil, jak byli rozběhnutý energeticky, tak jsem je všechny vzal a dal jsem je do pomyslného Krechtu, tak jsem je tam strčil, tak jsem je zatížil, jako kdyby mi neměli uplavat a to je podobný, jo, že vlastně vy jste jakoby v tom hrobě a teď na vás jako kdyby někdo položil takhle ještě jako ten pytel a takhle vás ještě zatížil kamenem. A teď to držel ještě a říká, no nemysli si, že z toho hrobu vylezeš s tím, s čím chceš vylíst. Tak to tam koukej sundat. Sundej všechny ty nesmyslné zátěže, co tam jsou. Všechny ty tvoje velikářský plány, všechny svoje ego požadavky, všechny svoje přísliby mrtvém, co si dal, všechny svoje, a teď si doplňte, co chcete. Jo, tak když chceš vylíst jenom tak s kůžičkou na kostřičce, tak to můžeš. Tak pojď, to ti podáme ruku. A jde o to, že se vám tady vytváří jako prostor, plán, nějaká vize se tu otevírá, ale ona nemá být zatížená ničím jako z minulosti. Jo. A tím, že jste přitlačeni v tom hrobě, a znovu mě chodí tam dát celý ten balíček, až to takhle přikryj, tím, že jste takhle přitlačeni v tom hrobě, tak vlastně se tohle tvoří. To je jako, to je vlastně jako, že tím tlakem vzniká diamant. No věřím, že to není příjemný pocit, teda já to vím, že jo, jsem ten bík, ale není to asi příjemný pocit, nicméně je tu touha, o to větší touha po novém začátku a mně přijde, že vám totiž chyběla
ta touha po novém začátku. Jo, víš, to tak jako skomírali, jako říkali si, jestli má smysl znovu začínat, nebo kdybych měl teď znovu začít, no tak nevím, jestli mám začít. A to, že mi berou sílu, to, že mi berou energii, to, že mi berou zdraví, to, že mě vlastně zažehává ten nový začátek. Je tady i dokonce zažehnutá touha po nějakým cestování, jo, po nějakým přátelství. Je tu také vliv financí. Nevím proč. Přijde mi, že tam hrál roli nějaký kalkul. Ten kalkul musel úplně jako zmizet. Chtělo jsem říct něco úplně jiného. Budu tady slušnej. A tady úplně mi chodí, vymeteme, úplně mi to nutí dělat, jo, s tou kartou. Vymeteme všechny peníze, všechny plány s nima. Hele, už jsi moc stěžoval, tak ať tady je úplně čisto. Ať tady není ani jako koruna. Wow. No jenže když tam nebudou ty energie toho kalkulu, a proto vás drží tady znovu, jo, no nemyslíš si, že tohle to uskutečníš, tenhle plán. No tak když to tadyhle v tom hrobě zůstane, no tak tady můžou pak jako nějaký finance přijít. Můžou, jako, ale přijde mi, že zatím jsou na odchodu. Ještě jste ty plány jako nepustili. A nejlepší na tom je, že vy děláte, jakože nechápete, proč se to děje. Taková energie, proč se to jako děje? Proč se to jako děje mně? No já vám nevím, proč se to děje. Možná bychom se na to mohli podívat, co říkáte. Vytáhneme kartičku. Ježkovi zraky. Proč se vám to tak asi děje? No, pomoz příteli v nouzi. Můžeš. Abyste nebyli sobecký. Aha. Aby to bylo, že taky můžete pomoct někomu. Abyste taky věděli, že si můžete nechat pomoct. Ono se taky otevírají trošku dveře té pomoci od druhých, protože když budete dostatečně v tom hrobě utemlovaný, no tak vám možná někdo pomůže konečně. No ne? A zároveň vy si uvědomíte, co je pro vás důležitý a že kdyby se takhle cítil váš přítel, že mu určitě pomůžete a pak nebudete přemýšlet, jestli jo nebo ne, ale prostě půjdete a pomůžete. Pomoct příteli v nouzi. Můžeš. Na co, že jsem se to ptal? Taková divná odpověď, co? No a když se tady podíváme, je vidět, že jste hodně jako hořekovali, anebo budete ještě hořekovat v průběhu. Cítím, že protlačení do přízně je to spíš, že se otevírá ve vašem případě prostor pro tu přízeň druhých, i tu vaši k ním a tak. No jo, no, tak takhle. No a my se uvidíme příště. Příští týden nějaký pořady budou. Do Vánoc tu máme siderický kompasy na prosinec, staroskopy na rok 2020. I na leden budou siderický kompasy, takže videí hafo. Koukám, že mi zhasla svíčka, takže správný čas to teď zakončit. Mějte se pěkně. Pa, pa, pa.